Miloň Čepelka letos oslavil kulaté jubileum 80 let. Režisér Patrik Ulrich mu při té příležitosti nemohl dát snad lepší dárek než dokument o něm samotném. Miloň Čepelka sice nejdřív prohlásil, že ho vidět ani nechce, nakonec ale neodolal. To jsem tak říkal, aby to vypadalo zajímavěji asi. Pane Ulrichu, byl jste u toho, když pan Čepelka dokument viděl? Byl jsem u toho, no. Seděl jsem vedle něj a poprvé v životě jsem ho viděl plakat. Rozplakal ho jeho dlouhý život, který se dle jeho slov chýlí. A člověk, jak sám zmínil, neví, jak se k té konečnosti postavit. Ve snímku působí nesmírně pokorně a skromně, stejně jako v životě. I proto bylo těžké ho k natáčení dokumentu přemluvit. Miloň se dlouho bránil a mě trvalo celkem dlouho ho přesvědčit nejen proto, aby se mnou vedl rozhovor na to téma, ale aby vůbec se postavil před kameru, protože já jsem záhy zjistil, že Miloň, tehdy ještě pro mě pan Čepelka, nemá rád kameru a strašně se jí bojí. No, tak bál jsem se jí už kdysi, když jsme točili Jachyme, hoď ho do stroje, tak tam právě jsem zjistil, že filmování je především čekání a opakování. Témat k rozhovoru byla celá řada. Jeho původní profese, tedy kantořina, psaní básní, ale také slabé místo Miloně Čepelky, jeho členství v KSČ. Já jsem si uvědomil, že samozřejmě to nebylo správné, ale také jsem si uvědomil, že kdybych tuto nesprávnost neučinil, tak by život šel úplně jinak a nebylo by ani o čem hovořit a o čem točit dokument, neboť by zřejmě nebylo divadlo Járy Cimrman. Vy jste potom z KSČ taky vystoupil, v rozhlase dal výpověď. Ano, to jsme udělali společně s kolegy s Věrákem a Šebánkem k ročnímu výročí okupace. Toto škobrtnutí nicméně nevnímá jako nejzásadnější zvrat ve svém životě. Nejvíc nejistě se cítil, když opustil místo za katedrou ve škole a šel do rozhlasu. Odtud už to byl jen krůček na slavnou scénu, tedy divadlo Járy Cimrmana. Ať se za profesionálního herce nepovažuje, jeviště vnímá jako drogu. Když je mu zle, není nic lepšího, než na něj skočit. Pro mě ideální vzor, jak přistupovat ke své práci a sobě samotnému. Děkujeme za to, že i vy naši práci sledujete a podporujete. I dál to jde na adrese www.podporuju.dvtv.cz.